Zdravíčko přátelé, já vás vítám u tohohle z toho zbrusu nového videa. My se v tomhle videu podíváme na to, jak se aktuálně daří našemu copy tradingu. Ukážeme si zhodnocení, ukážeme si čísla, ukážeme si veškerá fakta, které stojí za naší tvrdou a velmi kvalitní prací. Já jsem si pro vás ještě připravil ukázku top 3 setupů, které jsem zobchodoval za poslední měsíc a ukážeme si jejich následný rozbor. Ukážeme si taky moji novou žurnálovou aplikaci, ve které si eviduju všechny obchody a pomáhá mi tak, abych se zlepšoval ve svém tradingu. Kdo mě ještě nezná, tak moje jméno je Antonín Sus a jsem zakladatel naší Discordové komunity Smartegy, kam bych tě rád pozval, pokud máš zájem o to se nechat inspirovat, anebo chceš inspirovat ostatní a rozebírat s nimi svoji cestu tradingem. Mám pro vás ještě malej poslední bonus. Na závěr tohohle videa mám pro vás pozvánku na jeden event, který budu pořádat příští týden, takže kdo máte zájem o něco smysluplného, tak počkejte do konce. Teď už nezbývá, než se pohodlně usadit a pojďme společně na dnešní díl. První, co bych s váma chtěl projít, je samozřejmě aktuální zhodnocení našeho copy tradingu. My máme za sebou celkem 7 měsíců. První 3 měsíce jsme obchodovali beta fázi, do které jsme alokovali necelých $500 000. Pak jsme spustili ostrou fázi, kterou jsme udělali veřejnou a pozvali jsme do ní tak kohokoliv, kdo měl o tuto službu zájem. My jsme od měsíce 4 až do měsíce číslo 7, což byl poslední měsíc, vysbírali celkem $2,9 milionu. Tato hodnota ale nerostla jenom tak sama od sebe, zvyšovala se v průběhu času podle toho, jak se našemu copy tradingu dařilo. Když vám tady ukážu z posledního vlastně videa, které jsem vydal předtím, než jsem spustil tu ostrou fázi, tak tady jsme po 3 měsících měli zhodnocení necelých 13%. No a tohle už je aktuální copy trading, kde máme aktuálně zhodnocení 17% a když to sečtu, tak se nám prostě podařilo udělat 30 čistých procent. Co je klíčový, je si ukázat vlastně takový rozpad toho, jak se dařilo v číslech během toho, ale ještě než se společně na tohle podíváme, tak jsem vám jenom chtěl vlastně ukázat, že moje strategie, myslím, risku a celkově řízení peněz je založená na tom, že se prostě snažím každý měsíc zavřít pozitivně. Ať už získáme 2%, 3% nebo 5 nebo 10%, mým cílem je stabilní růst. Mým cílem je držet investory v klidu, protože žádný investor nechce vidět na svém balance sheetu extrémní ups, extrémní downs. Chce tam vidět prostě stabilní equity křivku. A to je to, co se v tuhle chvíli snažím nabízet a to, co těm lidem pravděpodobně v tuhle chvíli dává tu největší důvěru v můj systém. Můžete si všimnout, že máme za sebou teda celkem 4 měsíce z ostré fázy v zisku, předtím jsme měli 3 měsíce v zisku, takže máme za sebou 7 ziskových měsíců a je to při nějakém aktuálním zhodnocení v průměru 4%, přičemž můj očekávaný benchmark je 5% měsíčně, to znamená, je tady ještě trošku na čem pracovat. Tak a teď pojďme společně na něco, co je mnohem a mnohem zajímavější. Pojďme si ukázat, jak se nám dařilo, když rozpadneme ty jednotlivý měsíce od 1. do 7. a ukážeme si, kolik byl celkový zisk v dolarech per jeden měsíc. Tohle je aktuálně tabulka, která nám ukazuje, že vlastně 1. až 3. měsíc, tím, že jsme měli kapitál od 400 do 500 tisíc, tak vlastně to zhodnocení bylo něco kolem 54 tisíců a řekněme, že teda to byl výkonný období, jo, ale nevydělali jsme těch peněz tolik. Co je pro mě absolutní game changer, je to, že 4. měsíc, kdy jsme spustili náš produkt veřejnosti a vybrali jsme $1,6 milionu, tak tady už ten zisk v 2. měsíci vlastně, nebo respektive 1. měsíc té ostré fáze už byl $77 600. 5. měsíc byl náš zatím doposud nejsilnější měsíc, protože jsme tam udělali největší procentuální zhodnocení 5,26% a ještě k tomu dosavadně nejvyšší částce, což bylo $2 100 000 a tím pádem čistý zisk byl $110 000. 6. měsíc byl o něco slabší, já jsem celý měsíc byl na dovolené, byl jsem v Itálii, to znamená, že jsem tradoval o něco méně, snažil jsem se hlavně, ať ten měsíc zavřu pozitivně, nechtěl jsem tolik riskovat. To se podařilo a všimněte si, že vlastně 6. měsíc v té celkové hodnotě vydělaných peněz je větší než
měsíc 1 až 3 a je to samozřejmě jenom díky tomu, že ten kapitál je 6krát násobný, než jsme měli v tom měsíci 1 až 3. Takže tady je důkaz toho, že i když uděláte méně procent, ale na víc penězích, tak prostě furt můžete kvalitně bohatnout. 7. měsíc je poslední měsíc, který máme za sebou. Tady jsme měli už tu hodnotu toho kapitálu úplně největší, což je 2 600 000 a díky tomu, že jsme tam udělali 3,5%, tak jsme vydělali $92 000. Co je zajímavé, že ten 7. měsíc jsme právě díky tomu obchodování se dostali s tou hodnotou kapitálu asi na 2,7, ale já jsem vám na začátku videa ukazoval, že máme 2,9. Co to v praxi znamená? Znamená to, že naši investoři prostě chápou můj systém, rozumí, důvěřují a nalévají do ní další peníze. Takže tohle mi dělá obrovskou radost a tímto vám za to extrémně moc děkuji. Tak, my už se nacházíme v mojí platformě, kterou mi zpracoval můj kolega ze Smart Edge na míru. Jedná se o platformu Edgeflow, což je jeho vlastně platforma, nakódoval to v Notionu, tím pádem spousta věcí je tady plně automatizovaných a zároveň to funguje jako skvělý žurnál, do kterého si můžete k jednotlivým obchodům zapisovat vaše konkrétní data. Máte tady úžasnou vlastně tabulku, která vám skenuje automatizovaně váš performance na jednotlivých účtech. Účtu si tady můžete založit, kolik jenom chcete. Tato platforma mi v tuto chvíli říká samozřejmě nějaký data, se kterými můžu já potom pracovat. Co se mi ale líbí, je to, že k jednotlivým obchodům můžu přidávat i třeba to, jak jsem se v tom obchodu cítil, jestli jsem měl pozitivní emoce nebo negativní emoce. No a to, co si ukážeme teďkonc, tak je to, jak jsem slíbila, vám tady ukážu 3 nejziskovější obchody mého předchozího měsíce a vysvětlím vám teda logiku těch vstupů, abyste aspoň okrajově mohli vidět, co já teda na tom copy tradingu nejčastěji obchodu. Začneme tím úplně posledním tradem. Jedná se o obchod, který jsme obchodovali na zlatě. Byl to vlastně ten úplně poslední ziskový obchod, který nám vytáhnul ten účet krásně do zisku. No a já už jsem si ten trade oznámkoval jako A. Dal jsem si tam pozitivní emoce, protože jsem byl disciplinovaný, měl jsem trpělivost a byl jsem přesvědčený o tom, co dělám. Takhle vypadala analýza z vyššího timeframeu. Tady si můžete vlastně všimnout, že my jsme otevřeli uvnitř VAčka předchozího dne, tohle jsou mimo jiné teda 30kový svíčky a tohle je denní volume profil, takže jenom aby jsme si uchopili do kontextu. A my jsme otevřeli uvnitř toho VAčka, ale zároveň jsme otevřeli nad POCčkem. A protože ten den byl trendový dolů, tak jsem to bral tak, že to POCčko vlastně bude pro mě klíčový resist nebo klíčový support. Tím, že jsme dvakrát to POCčko otestovali, tak jsem to pojmul jako, že to je absorpce vlastně těch shortů z předchozího dne a očekávám tedy, že ten market poletí nahoru, vyplnit tu předchozí zónu VAčka s tím, že ten peak target bude právě ten value area high předchozího dne. Pak už jsem jenom čekal na nějaký confirm z nižšího timeframeu, tohle už je potom minutová svíčka s order flow, s power bary, neboli s indikátorem, který mi ukazuje maximální volum nebo zdvojnásobený volum oproti standardu, takže tady už je to klasika. My jsme viděli vlastně tady průraz denního vývapu, potom jsme viděli akumulaci, viděli jsme výkop likvidity té akumulačky, výkop vývapu, break struktury, vstup do tradu a pak už jsme manažovali krásně tu pumpu. Všimněte si, jak ten market vystřelil a letěl bez přestání a stalo se tak potom, co jsme breakli právě tu deviaci a šli jsme do breaku týdenní high a vlastně jsme likvidovali veškeré ty shorty z předchozího dne. Tak, tohle byl první obchod a my se teď spolu koukneme na druhý nejziskovější obchod tohoto měsíce, což je zde. Tady jsme obchodovali znova zlato, znova jsem to oznámkoval jako hodnost A nebo známka A, což je jako nejvíc. Opět jsem si tady dal pozitivní emoce jako přesvědčení, disciplína, trpělivost. Tohle je setup, který bych nazval jako klasikou. Pokud my otevřeme na hraně toho VAčka předchozího dne a jdeme do breaku, value area high, tak já v tomhle dni už jenom čekám na pullback do toho VAčka jako retest a tam se snažím vstupovat do longu. Takže tohle je za mě prostě naprostá klasika. Trendový den, VAčko na high, další den otevíráme, breakujeme value area high, vracíme se ji otestovat, vstupuji a tahám ten trend co nejdál. Tak, ukážem si opět
analýzu z nižšího timeframeu. Já jsem tady v podstatě čekal, až agresivně dojdeme vybrat likviditu pod oblast hodnoty, až vykopneme deviaci, vrátíme se nazpátek do té deviace a tady už jsem prostě jenom čekal, až ten market udělá změnu struktury na minutě, vrátí se otestovat FVGčko nebo nějakou zónu, kde máme objem, zavřeme nad tím, uvidíme tam pozitivní změnu, pozitivní shift toho sentimentu, to znamená velký volum, velká pozitivní delta a už vstupujeme do toho rozjíždějícího se trendu. Takže tohle byl trade číslo 2. Tak a máme tady poslední obchod, který s vámi chci sdílet. V tomhle obchodu já jsem si upřímně dal známku horší, dal jsem si Bčko místo Ačka, protože jsem tady nenazbíral 3 pozitivní vlastně emoce. Co je klíčový v tomhle tradu je to, že tohle už není zlato, ty předchozí 2 byly zlata, tohle je S&Pčko a vlastně tohle je ale za mě setup nebo kontext, který dává velký smysl. To Bčko jsem tam měl spíše za to, že jsem tam úplně nečekal na všechny zóny, které jsem chtěl, vstoupil jsem tam vlastně docela brzo, nečekal jsem na sadu svých konfirmů, takže jsem se zbytečně vystavoval riziku, že se pro mě vrátí. Ale pojďme si ukázat, jak to dopadlo. Dopadlo to dobře, takže si to můžeme tady nastínit. Tak, tohle je aktuálně předchozí den, kde vidíme Bčkový profil, vidíme tady nahoře gapy a ty gapy jsou od vlastně primarketu New York Open, sjeli dolů a potom vlastně udělali dole obrovskou rotaci. My jsme další den otevřeli sice ve VAčku, ale opět nám to POCčko, ty rotace, sloužilo jako silný support a proto jsme právě od toho POCčka očekávali, že půjdeme do breaku valu a area high a pak půjdeme vyplnit ty gapy. A to, co jsem udělal já, je, že jsem vstupoval od VWAPu a nečekal jsem na průraz té valu a area high a neobchodoval jsem až do těch gapů, obchodoval jsem předtím. Já jsem díky tomu samozřejmě získal nějaký body navíc, ale vystavoval jsem se riziku, že ten VAH i ten daily high může být resist. Tak, tohle už je potom vstup a tady přesně chci říct, jako kde si myslím, že byl ten potenciální chyba, nebo ona to není chyba, protože to dopadlo dobře, ale kde jsem nejvíc riskoval. Já jsem se snažil obchodovat od vlastně tady průrazu toho VWAPu po New York Open a ono jde o to, že já jsem vstoupil na ten VWAP a spekuloval jsem, že půjdeme do průrazu té range a rozjedeme to nahoru. Ale pointa je, že dokud se jede range a není tam ten breakout s tím volum, tak já prostě horko těžko můžu vědět, co se stane. Takže problém tohohle tradu, byť dopadl dobře, je to, že jsem víceméně nečekal na dostatek konfirmů, k něčemu jsem se upnul a držel jsem se nějaký představy, která se ještě nestala. To je to, co bych si tam vyčetl, ale setup dopadl ziskem, všichni jsme spokojení, všichni jsme nadšení a víceméně máte tady krásnou ukázku setupů, který dávají smysl, nejsou nějak obtížný, je potřeba jenom trpělivost a počkat si na správný timing. Tak, já doufám, že se ti dnešní video líbilo, že si získal informace ať už o našem produktu, ať už o naší skupině, ať už o našem tradingu, anebo o čemkoliv, co tě prostě zajímá a proto seš právě tady. Pokud tě toho ale zajímá víc, tak mám pro tebe event, který pořádám příští týden. Bavíme se o 12. listopadu, je to středa, a od 18 hodin na veřejném YouTube, to znamená tady, kde sleduješ to video, tak na tomhle kanálu, když dáš odběr, tak ti to neuteče a budeš se moct zúčastnit 2hodinového workshopu, ve kterém mám v plánu ukázat, kam jsem se posunul zase za ten rok, jaký platformy aktuálně používám, jaký strategie obchodu a samozřejmě i u jakých propek a nebo u jakých brokerů. Pokud jsi nadšenec do technologií, tak se určitě stav, protože mám pro tebe i novinku, kterou aktuálně testuji a používám a to je platforma Spot Gamma, takže si můžeme ukázat i nějaké ukázky právě z téhle platformy, která není úplně nejlevnější. Já bych vám tímto chtěl poděkovat za vaši přízeň, za vaši podporu, ale i za kritiku, která pokud je opodstatněná, tak má na tomhle kanálu určitě svoje místo. Já se na vás budu těšit příští týden ve středu 12.11. v 18 hodin. Přijďte pokecat, pobavíme se o tom, jak jde život, jak jde trading a společně si to užijeme. Mějte se krásně, přátelé. Čau ves.